osobně si myslím, že to bylo trochu jinak. Já učím ve školství skoro 55 let, ale to, co teď zažívám, to je tragédie. Čus, more! Pane Majere, co vy tady? Promiňte, vy se znáte? Trvá vám to už půl roku. Jsou nezletí. Peťa už je mrtvý, chápeš? Je mrtvé, je to v píči. Neser mě, já tě varuju. Nechci o tom mluvit. Pomohl jsi mi už tím, že jsi se mnou zůstal. K čemu je Bůh, když se rodí takový zmrdě, jako jsem já.